Dobrý den, dámy a pánové, pojďme si spolu ještě jednou procvičit slovesa, ale tentokrát budeme dělat budoucí čas. Já budu mluvit o tom, co plánuju. Budu používat, jestli je to možné, vždycky slovesa imperfektivní. To budou většinou ta, která vidíte na kartičce. A k tomu vždycky, jestli je to možné, <laughs> přidám sloveso perfektivní, neboli dokonavé. Jestli chcete rozumět rozdílu, tak na YouTube na kanálu Learn Czech Online už můžete najít nějaké informace o této gramatice. Tak co plánuju dělat? Zítra budu vařit. Až uvařím, budu jíst. Zítra budu kupovat jídlo v supermarketu. Až všechno koupím, pojedu domů. Zítra budu telefonovat rodině. Zatelefonuju sestře a matce. Zítra budu leštit boty. Myslím, že vyleštím tři páry bot. Potom budu poslouchat hudbu. Poslechnu si nové CD své oblíbené skupiny. Myslím, že zítra. Půjdu do parku a budu tam chodit asi dvě hodiny. Doufám, že nebudu čekat dlouho na své kamarády. Počkám na ně maximálně 30 minut. Zítra budu nosit těžké krabice. Minimálně tři krabice ponesu z auta do bytu. Až mi bude chladno, až mi bude zima, zavřu okno. Budu zavírat okno vždycky, když mi bude zima Vždycky budu mít ráda svoji rodinu. Tady nemáme ten pár. Zítra se budu učit nová slova. Doufám, že se naučím aspoň 20 nových slov. Večer se budu dívat na televizi. Podívám se na nový film. Možná budu zítra hledat nový počítač. Doufám, že najdu nějaký dobrý, ale ne moc drahý. Takže hledat taky nemá. Perfektivní sloveso, i když ještě místo najdu, můžeme možná taky říct vyhledat nebo dohledat. Ale to má trochu jiný význam. Zítra budu fotografovat přírodu okolo domu. Myslím, že vyfotografuju řeku a stromy. doufám, že nebudu dlouho stát na poště. Nemáme perfektivní pár, i když můžeme říct, že si někde chvilku postojíte. Potom budu počítat příklady. Doufám, že všechno úspěšně spočítám nebo vypočítám. Budu volat na svého psa. Věřím, že když psa zavolám, on ke mně přijde. Chci zítra běhat, budu běhat a poběžím asi 5 kilometrů. Určitě si zítra budu číst. Přečtu si minimálně dvě kapitoly knihy. A potom budu psát pohlednice. Napíšu čtyři pohlednice. Odpoledne budu sedět v obývacím pokoji. Zase není pár, ale možná můžeme říct, posedím si tam asi hodinu. Než půjdu do práce, budu se oblékat. Obléknu se a odejdu z bytu. O víkendu budu jezdit na kole. Pojedu na kole na výlet. Zítra budu studentům ukazovat koncovky akuzativu. Ukážu jim tabulku, kterou jsem připravila. Z knihovny si budu brát několik knih. Myslím, že si vezmu asi tři. Celý příští týden budu brát každý den psa na vycházku. Zítra ho taky vezmu. Večer už budu ležet v posteli. Perfektivní pár normálně zase není, ale až si Poležím, vstanu a budu něco dělat. Když napadne v zimě hodně sněhu, budu stavět sněhuláka. Myslím, že ho postavím asi za hodinu. Když bude večer v pokoji v ložnici teplo, Otevřu okno. Budu vždycky otevírat okno, když bude večer horko. Zítra budu mluvit s kamarádkou. Promluvíme si spolu, protože jsme se už dlouho neviděli. Zítra budu jíst ráno, v poledne a večer. Sním asi 2 kila potravin. Taky budu celý den pít vodu nebo čaj. Myslím, že vypiju asi 2 litry. A když budu veselá, budu zpívat. Zaspívám si své oblíbené písničky. A v noci budu spát. A až se vyspím, vstanu a začne nový den. Tak, to je ode mě dneska všechno. Jestli se chcete učit víc, můžete na YouTube najít kanál Learn Czech Online. A jestli se vám to líbí, tak lajkujte, šerujte, doporučujte ostatním a jinak se mějte krásně. Nashledanou!